Dobrý den, já vám teď ukážu, proč si nestavět dům z TNTček. Nikdy se ho nestavíte. Může to být někdy i nebezpečné. Třeba v tu chvíli, kdy budete mít třeba páčku nepotřebujeme, tak za to se omlouvám, potřebujeme nášlapnou desku. Takže nikdy si nestavte dům z TNT. Třeba pro tento důvod. Když si ho třeba tady máte třeba tohle, takže tady si představte jako, že bude třeba železné dveře. Takže vy tady budete mít toto TNT. Tady budete mít. To musím teď. Nemusím vlastně. Můžu udělat. Třeba pro tento dům. Jsem vás chtěl varovat. Pro tento dům, abyste to nedělali. Pro tento dům. Teď se koukám. Tady budete mít toto, tam budete mít sklo. Takže si vezmete sklo. Si vezmete sklo a budete. Takže si postavíte takhle dům. Tady bude třeba chodba. Takže to bude třeba chodba takhle a takhle takhle. Takže povede takhle. Já se teď omlouvám, já teď dám pauzu a pak zase se uvidíme. Jsme zase tady. Tak. Takže. Bude takové zajímavé. Vlastně. Takže to tady bude takové zajímavé. Teď to bude napínavé. Takže. Si to tak zase uděláte luxusní. A předtím to budou nášlapné desky. Takže teď vám to ukážu. La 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 la. To je krásný dům, ještě musím dostat styku. Jo. Teď jsem vám to ukázal. Takže úplně normálně. Tak. Co uděláme zase příště. Naschle. Tak teď vám ještě a ukážu vám to. Papa. Se povedlo? Papa.